Hej, že jste rošli, no dneska máme další výrost Delta Rune, no naše jsme tady stejně to jdeme. Další okéko jsou všechny kalendáře, adventáry, tentokrát je to už 23. kámo, počúvaj, já zajtra tu máme Vánoce kámo. Jako to rychle utéklo. Jedna hvězda, jde na to. Ok, tu máme byli safe. Tu je co? Je tu je co? Aha, to se já skipnu úplně tyto zasrté to. Možná vím, jak vypnout to. Teď já nevím, já... Prostě zůstat tady stát. Já se to nechci čítat. Ok, všetci musíme prostě jít do toho zasrého pohárku. Ok. Co si tam nasedli? Prostě nějaké ty kliky, co jste čuli, ok. To asi znamenalo to, že se to otevřelo. Nebo takové něco, prostě už... Už něco dobrého. Takže jo. Co v něm je? Balonky. Super. Juj! Co tady? Jo, tady to se tady, tady to zavřete stále. Budeme si muset asi bojovat. To je super, že já tady tolko. Tak, to rytí. Nedávně tyto random fighty prostě. Spíte, že ubere hápka. Čemu se tady mám hýbat, do faka? Čemu se tady mám hýbat? Krátký fight to byl. No, you won, no ještě aby ne. Jasně. Jak se čekal. To je tam bude někdo. Já to stačilo takto. Ok, dobré. Můžeme se vrátit. Co to je? A když stačí prostě jít rovno. Ok. Co je toto? What the fuck? To... Aha. Je tam. 20. A to jak? Dáš 20? No fuck, a my tady budeme dáš vždycky. možno bychom mohli si rozdělit prácu. Huh? I released the mice. So si will break balloons when they reach the top. Chris. Ty jich budeš chytat, je? Takže si budeme robit něco. To co se spravil? Jednu hru nechytím, ale to vrytí. Uj! To lítí! Ok, bych se nedíval, kdyby to poslal na to poslanem. Full of mice. Takže to je, tu je to je, aha. Bum, ok, jdeme, pokračujeme. Nice, to bude tady. Zase jedna. Aha, celý ne, celý ten oný. Jasné. To je myslím dobré. Co je tady? Oh. Kuchni, jsme konečně zase blížší k té fontáně. Je to ta queenina prostě, je to ta královnina prostě Marciora, barák. Aha. Ajaj. Chris, došel si dole... Chris, donesel si dole lepresi ke mně. Jeden z vás mi bude prostě pomáhat svým plánem. A bude to dole. Chval bohu. Ostatní... Půjdete do svých místností. Do jakých? Wo ho ho ho. A co hejta? Ha! Ralsej. Co robíš ze mnou? Zabubil. Ah, no fucka. Jsi stále tady. Urobila jsem jim 4 klece. Já fakt nevím. Já dostala nevím. Jak se mluví vaše nové místnosti? Jak vidíte, jsou přesně podle mojich, já nevím. Podle jsou prostě urobeno také už ty dluh vlastně jak se vám lůbí. Nikdy za to neodejte. To je your surroundings. Prostě tady. Já nevím prostě. Zvykněte si tady na to uložte se tady, lebo už za to žlutě neodejte, to je super. Odejdeme. Toodles. Ovidě já. Co včil? Jasně, otáč vám može odej. Chris, aha. Máte co robit? Chris, čuješ něco? Já, to bude být mý štípek. Going off or something. Či? To se jak míš nějaká, nebo také něco. Inventár. Jak se dává inventár? Try to call on the cell phone. Co to zase je? A... Je to nic. Ok. Chris, hučí tvůj mobil normálně? A co včera mám jako robit?
Lancer, how is will Lancer release me? I will release you! No jasné, Lancer! Pere, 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 kámo! Co si? Chýbal si mi, protože ty schýbal mě. Lancer, to si ty. Co jsi myslela? Co si má rád? Uvolníš mě už. Měl by si asi nás uvolnit. O, jasně, ano. Může se na vždycky spolehnout ta kamera, tak jsem já. Aby se tě urobil s volím. Buba? Co robíš? Aha, I'm not how to use this. To je špatné. Request, new item for your room, this house good. Lol. Lol, item request. Shaul? Let's say the verse. Fungovalo to. A všel se spát schválit do moje kapse. Tak bože, pomysla je na budouce asi. To je cool, Chris, hej! Lancer, si nejlepší. Pobek, vole, ostatní čekáme. Já jsme to pedalo do metal, co? Hotovo? Vy dva jdete odejít bez mě? Ano, jdeme, já nevím. Well, může se už hýbat? Chvala bohu, konečně, okej. Okay. Jdeme se tady save dude. Secret princess room of the day. You are filled with the power of vacation house. Tože okej, okay, a to hoře, pak se video nebylo na mysli, že like, odběr, budete sát, uvidíme se, že to si čus.